sick and tired of this two-bit town. Nothing ever happens. No dancing, no rock and roll. Why, if it weren't for that juke joint down by the river, I'd never get my rocks off. You said a mouthful, Cupcake. There's a whole wide world out there, and we're missing it. But where can we go, Billy? This town's a one-way ticket for wild hearts like you and me. It's tearing me apart! What you need is a new direction. Exactly. A real purpose in life. Freaking A! Ever thought about homeland protection? Home what? Wise up, Romeo. There's a half a billion Reds who'd love nothing better than to rip that varsity sweater right off your back. No kidding. Take this little pamphlet. It'll tell you everything you need to know about protecting your little corner of the country from communist invasion. Thanks a million, Daddy-O! Freakin' A! Wow. There goes a real American. A real American dreamboat? Meow. Erittäin terve nula. That's the last of them. Must have papered every JD in the stinking burg. And our little film strip? Spooled up and ready to go. The pimply projectionist is none the wiser. Won't those kids be surprised when Abbott and Costello turn into Jimmy and Johnny Commie Killer in Reel 6? Good work, Agent, and not a moment too soon. We need to be in Santa Modesta yesterday. Don't break for yellow. Read me? Loud and clear. Loud and clear. Sounded like Secret Agent Man was taking orders from the one in goggles. Want me to blow him up? Thank you, Crypto, but I have a better idea. See the plaza over there by the big screen? The humans drive their carbon combustion transports in, and thence view projected images for the purpose of entertainment! Makes perfect sense. I suggest we beat Majestic at their own devious little game. Ty, já jsem teda zadil sluchátka, děcka, aby se mi lépe hrálo, aby jsem lépe slyšel, co říkají ve hře. Zjistil jsem, že trpím nedostatkem tyho zvukové složky, když hrají. Tak. Tak kamže my to potřebujeme? Potřebujeme tyhle ty debílky sundat, jo? By neměl být problém. Leave my... leave my small brain, you mean? Why does Silhouette give me these jobs? I wonder if it's because I hit on her at the Majestic Christmas party. Wait. Tak, to máme další od cukrouška. Uh-oh, what did I do with my gun? It's not in my holster, not in my pants. Oh, it's in my... Excellent! I've prepared a special film that I'm sure the audience will love. Be a good boy and pick it up. I'm on it. Lenny knows what he's doing with that. Tak, pustíme si nějaký speciální film, který nám tady dal náš šéfik. Sit back and enjoy the following educational presentation from the Furon Empire. Čemu jsme to ubránit teďka? My mind says Marilyn, but my nuts. The humans are still trying to stop the movie. If you don't prevent them, our efforts will be for naught. And I really hate naught. Oh shit. Musíme to ubránit tady. Ještě minutu a půl, já jsem teďka byl trošku... Co to je kop?
Co znamená kill with the cop? Čiže zkusím toto ještě. Došli náboje, hej! Ještě 30 sekund. To je vončo. Kurva, to je golden. Mission sexy. Zdravíčko, Ondro. Čau, čau. Dobrý den, pane. A je. Flicks hit sticks. Furion flicks hit sticks. Flicks hit sticks. To zní tak strašně kouzelně. Ty nej, dáme si nějaký upgrady. Co, jaký degression, vole? Ale chci toto. Chci maximum. Oh yeah. Give me that max. Chci zlepšit tohleto, ať je to rychlejší. Let's go. Parádička. Můžeme pokračovat. Co to nás skoro chvíli zase musíme zmizet na noční, jasný, v pohodě. Jasný. Ty máš noční, od kolika máš noční? Nebo ty máš pauzu, ne? Spíš jenom teďka nějakou, hádám. I'm letting you off the leash, Crypto. The time has come to escalate this little war against the Majestic. You would definitely be needing a more powerful weapon. Be very careful with this weapon, Crypto. It can hurt you as well if you get too close. Aha! Ty krávo. Okay. Not bad. Ew! Spaceman! Jo, takhle. To mohl bych se krát můj rypák, že? Máš docela pozdě noční, tyjo. To v kolik se vrátíš? Máš normálně 12 nebo 8? Holy smokes! Aliens! Good lord! It's an alien! Končí v 6 ráno, takže 8. Nepříjemná směna. Jsem ty noční disky neměl strašně rád, ty vole. Ty noční byly takový hrozný pro mě. Not bad. Já to mám zabít jako kohokoliv. Asi jo. Přemýšlel, jestli mám nějaký jako specifický cíle, který mám sundat, ale tady je to prostě absolutně jedno. Koho sundám? Takže pohoda. Dobře z času, to je hnus, ty vole. To je nechutný.
Já se radši zbudím dřív. Tím, že budu třeba jen ve dvě doma. Ve dvě, ve čtyři doma, než aby jsem tam prostě byl takhle přes noc, to je nechutný. Bude si tam prostě úplně pohodově sedí. A kteří jsou ty agenti? Ty to? Oh yeah! Destroy Majestic Assets. Jo, rozjebu tady tank jak nic. Kurva, to je golden. Mňam, mozečky. A musíme najít ještě nějaký ty agenty. Mně stačil přes čas od 6 do 22 a druhý den si mě zase raní. Nechutný. Kurva, tohle mě baví. To je taková hloupoučká hra, je to strašně zábavný. Já potřebuji ten detonátor nějak doplnit, ale to furt nemůžu najít. Já se dát munici do toho detonátoru. Ty, já se tady nafarmím jak svině. Mozky, kam se podíváš? Jsou sami vojáci, já potřebuji tady tyhle ty debílky zničit. Oh yeah. Co zase vojáci? Potřebuji agenty. Je krása. Ty, já jsem se tady nafarmil těch mozků jak svině teď. To budou upgrade aspoň tučný. Jdem do prdele. Papík! To je takový chill prostě, pohodička. Ty kurál, co to mám?
Ty krávo! Find the majestic base in this town and destroy it. Okay. To vůbec není špatný. Až se mi z toho lagla hrát, jo. Mars útočí? Tohle Mars útočí je taková, nevím no, to by, takový prdelní. To je docela zábavný. Majestic beast destroyed. That's good luck in their sphincters for a while. Že Majesticci jsou teďka pěkně v prdeli. Máme chvilku čas na další kroky. Jo, 3,5 tisíce. Stonická bomba. Quantum Deconstructor. Můžeme dát toto. Ok, to by se taky mohlo šiknout. A můžeme pokračovat. Praso jízdě. Cannot be silenced. We seem to have put a dent into Majestic's mind control efforts, but they won't stay down for long. However, if we can harness the massive power of television, we could brainwash the whole country. We can easily transmit our signal on normal television frequencies. All we require is a suitable guise, a persona the humans will trust. My research indicates one possibility. A human television presenter called Bert Wither. But he's made himself scarce. Perhaps he got wind of what you did to Sleepy Ernst. Forgive my impertinence, but you are an alien, are you not? How'd you guess? I knew it! My prayers have been answered. On behalf of all the nations of the Earth, I welcome you to our planet, oh friend from another world. Gee, thanks. Means a lot. Enough chit-chat! We need to find Bert Wither. Where is he, pathetic crackpot human? You want Bert Wither? You got him. Follow me. Perfect. To je borec s alobalem na hlavě, tady běhá jak blázen. Nevadí, že je crazy, musíme ho followovat. I hide secret stuff here. Nothing special, just my baseball cards, my bottle cap collection, my notes on 11-dimensional super string theory, but don't tell anybody, okay? Okay. Scan me. They've got electric force fields around the perimeter. You can turn them off though. Just shoot the machine. Ty, on to všecko zná, ten blázen. Kde máš tu mašinu? Like I care. I stash stuff here too. You can have anything you find. If you spit on it. Scan me. You better stay low. They have gun turrets around the perimeter too. A whole ton of them on the water side. Okay. Si dát pozor. Mě tady provere, jo, mám svýho průvodce.
Wither. He's the only one who gets past the force field and the guards. Někdo se přes ně dostane. Jackpot scientist is correct. Bert Wither is under heavy guard. And only this cook is allowed near him. You should use this cook to reach Bert Wither. Hmm. Tohle ten kuk nám pomůže, pomůže se k němu dostat, jo. Jsem teda zvědavej. The two sexiest words in the English language. Stocks and bonds. Stocks and bonds, nějaký zasraný investor, ty vole. Asi jede v kryptu, už v roce 50. A tahle hra je taková zvláštní, já úplně pořádně nevím, jak to mám jako komentovat. Crypto. Be very careful. This area appears to be heavily fortified. Vidím. That Bert Wither guy's gotta be around here somewhere. Sure is weird. Bert Wither all holed up in a damp cave. There's gotta be a funny story there. Respect the cost. You want to be a cupcake? To jsem posral, tyhle, teď. Jo, počkej, já to zkusím ještě zahrát. Teď ten nám pomůže. Jo, to ještě možná zvládnem. To ještě možná zvládnem, děcka. Ne, to asi nedáme. Nebo jo? Jsem to nějak zaskriptoval. This is Carmine, the cook. I got a food delivery for Bert Wither. You want to turn off the force field? You know, Carmine, you look like death warmed over. What did I tell you about eating your own cooking? I kid you. Oh, hold on a second. I'll let you in. Jsem to nějak strašně zagličoval teďka. A secret entrance. It's just delightful when the monkeys attempt to use their brains. Mám pocit, že jsme v prdeli. Počkej. Počkej, to ještě zvládneme. Sice nebudeme undetected, ale whatever. Jsem tam. Profesionální playhoši. Stealth Master Svet. Here I am, brain the size of a planet, and I can't get lucky to save my life! Where is the Salisbury steak from Mr. Wither? Ty se zase sami vědátoři, ty jo. To je jináčí bejska tady. Takže second floor, up on the docks. To je to místo, co hledáme. Man, walking past all those gun turrets scares the crap out of me. Please, don't hurt me. I'll do anything you say. I swear. You bet your ass you will. Come on, Birdie boy. I got a little job for you. Olala! Vydáme mu Zetko. Aby nás followoval. To je jedna věc. Teď by to chtěl najít někoho. Za koho se převlíknem, děcka? Já nemůžem za něho? Nemůžem, že? Okay.
Aha! Let's go. I want to be just like Sergeant York. Pěkně. Or Gomer Pyle. Tak to bylo těsný, tyvo, ale mě to nevyšlo. Úplně na milisekundu jsem vyběhl z té zóny. O kurva, co je? Co se děje? Kámo, pojdem. God does not play dice with the universe. He does, however, hit the blackjack tables. Jak se dostaneme přes tady to teďka? Nepůjde to obejít? To asi taky nepůjde, co? Co kurva? Co se děje? Co se kurva děje? Wonder if anybody'd notice if I went AWOL. Tak. Hlavně nenápadně, hoši. Pojď, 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 pojď. Dobrý. Tel v operace 1000, přátelé. Did it now, boyo. Pryč! Zvládl jsem to. Easy. Jedna rychlá demolice na rozloučenou. Mission successful. 70%, no co už no. Co už no. Býval jsem lepší. Tak dáme ještě nějaký rychlý upgrady. Shock Multiplicator. OK, to zní dobře. New special. The success of the broadcast depends on you, Crypto. You must protect those towering transmission towers. Each tower has a transmitter at its base. If the army want to stop the broadcast, they'll have to take out those transmitters first. Tyjo, musíme to tady ubránit, děcka. Ubránit transmitery. Ulala. To by neměl být problém s naším vybavením. Oh, Davide. Ty můj Dante, nazdar. Regiments 2 and 4, form up at the main junction. 1 and 3 take the flank. Attack waves. Target the infrastructure. I want those comm towers out of commission. Support waves, your task is simple. Destroy the communist insurgents holding the television station. No beet-eating, vodka-swilling, Trotskyite son of a bitch is gonna hijack this great nation's God-given airways
Not on my watch. Charge! Ty jo, musíme tady strašně ubránit teďka. Kurva, já jsem dobrej. Kde jsou další? To je druhá, tady je první. A odkud jdou naši Soulja Boys? Ty jo, má raketomet. Magore, uklidni se. Anální sondička jedna. Je krása. Kam, bráško, to je fantazie, když máš anální sondu. Mozky, kam se podíváš? To tady je další blbeček. A my si musíme používat ty, barely výbušný. To nám dá nějaký... Co se děje? Kdo mě tam útočí na věžku? Oh shit. Už jsem tady, nezoufejte. Hele, počkej. Dobrý, bonus. Jednička je v pohodě. Dvojka je taky v pohodě. Další kluci. Pojďte do mě, ať je po mně. To je krása. Nevím, tohle by se ti mohlo líbit, dívej se, co to dělá. Počkej, jsem to dělal špatně. Tak za chvilku. A dívej. To je anální sondička, do prcinky. už tam budu. Minus. No počkej, ona bude ještě další wavka. No potěž prdel. Tak pojďte do mě, hoši. Ať je po mně. Moje tělo je ready na další wavku. A kurva. American Steel. To odpalíme tou bombou. To je easy. Mě nenapadlo, že bude ještě další wavka, ale... Tím jsem nepočítal, přátelé. Jak se směje buzerant? No počkej, vole. Hodně pohodička zatím. Au. To po mě třeba raketu. Který je buzerant? Kde? Ten někdo střílí. Ten nikdo není, vole. Nepoč je tady tank? A, ah, to bude asi ono. Crypto,
Tak. Přesně tak. Kurva Golden. Pojď mi. Bum. Tyvo, já se nafarmím těch mozků. Hudu, juhudu, bitch. Jsme dobří? Myslím, že jsme v pohodě už, jestli nedojde nějaká... O kurva, další wavka. Jsme v pohodě? Ne, další wavka. Co to kurva? To doběhlo z Wolfensteina, ne? Tady toto. No to ses posral. Take out those towers now! All units, attack, attack, attack! Pěkný, no. O kurva. Já mu dám sondu. Znamená using upgrades. You're using grenades? To se mi asi nepovede úplně. Mám nějaký granát? Nemám. Mechové z Fallout 4. To je všude tady tyhle ty mobky, to je na stejno. Jsem to nedefendu. To mi neříkají ani ze srandy. Jo, tady je ten tank, ty píčo. To bude asi ono. Dobrý. Jsem v pohodě? Doufám, že jo, ty vole. Jsem tady strávil věčnost, než jsi mi všechny zandal. 90%. Ty explosive barrels, no já jsem tam žádný nemohl najít. Dobrý. Zvládnu je celkem pěkně. Prophet or puppet. Píš puppet.
Tak, máme 4850. Kupme si spreader. To je tu anal probu, si musíme... O, tak to je krása. Musíme si vytunit pořádně tu anální sondu. Je krása. To je krása. Now we should be able to discover what happened to Crypto 136. My scans have identified several radioactive areas in your vicinity. But there is one in particular that looks like it could be a crash site. Ha, to bude možná ta area 42 už, že? I'm on it. To bude možná to místo, kde se rozkrašoval. Ty vole, to mám úplně nějaký spíčený. Teď to tady vidím, děcka, to mám úplně nějaký posunutý, ten můj overgay. Olala. Není dobrý. To není dobrý. Ještě možná moc. Mám nějaký tady rozhozený. Kdo se mi hrabal v OBSku? Kdo se opovážil? Ne, vončo. Jo, to je v pohodě, bych řekl. Tady to mám docela v pohodě, ty vole. Už jsem tady, nezoufejte. Quarantine area. Tady se rozsekal ten náš kemoš, ten ta 136. Nie, děvočka. Tak. Ups. Už to dobrý? Nebo ještě ne? To je v pohodě. O co ti jde? Já jsem jeden z vás. O co ti jde? I'm one of you. Já jsem Kemoš. This is where 136 hit the dirt, all right. Jo, tady se rozsekal, no. You found his ship? A few little pieces, most of it's gone. Recover any Furon technology the humans may have found. And rescue Crypto 136. Tam my si tady potkáme toho našeho kolegu. The ship to their donkeys and dragged it back to their mud village so they can worship it as a god. Si je ochočím tady všecky. What am I thinking? I could tell you, but then I'd have to kill you. Či jak to mám recovery? What's your name, little extraterrestrial? Gets his face blown off. Midget! No! Aha, normál... Dobrý, no. Jsem posral. Normálně F-kem si to vezmu. Tak sorry, ne.
Nevíš, jak to mám jako vzít z toho. Já si nevěděl, jak to mám z toho vzít. Any of those baboons laid one hairy finger on me, I'll rip them a new asshole. You want a piece of this cupcake? Tak. Man, do I hate marching. These boots suck. What have you discovered? This is where 136 hit the dirt, all right. You found his ship? A few little pieces, most of it's gone. Recover any Furon technology the humans may have found. And rescue Crypto 136. Monkeys probably hitched the ship to their donkeys and dragged it back to their mud village so they can worship it as a god. Tak, easy. 300 IQ postupy, přátelé. My pappy fought in the big one. Hlavně nenápadně. Stealth level milion. Kurva, to je golden. I want to be just like Sergeant York or Gomer Pyle. A to nás pustí dovnitř? I require access to this facility. My reasons are my own. No offense, but I got my orders. Now beat it. Let me through, or I'm gonna report you for falling asleep on duty. Yes, sir, right away. To je sráč. Jdem dovnitř. Nazdar, kucí. Ten mu tady pohrozil, že ho nahlásím. This ain't like WW2. Oh shit, tady je zóna postraná. I wonder if anybody'd notice if I went AWOL. I have a rifle. Her name is Sue. Počkej. Dáme mu dance. I just wanna dance with somebody. Díky. Přijďte zas. My DI sure is a mean son of a gun. Hlavně nenápadně, děcka. Hlavně nenápadně. Stealth level sweat. No, dal bych zase stejný postup asi. Ten funguje nejlíp podle mě. I don't get to shoot somebody soon. I'm gonna go out of my mind. Pohoda, ne? Je pohoda, když je pohoda. Tyva, nazdar pane Nesesta, dobrý den. Už jsi probudil, šípková růženko. Tak kde máme ten poslední? Ten jde tam na začátku. Zajímavé. Armquist is my hero. Že bych to nevzal. Cenzuru dávno hraju Doom. A pozor. Pozor na to. Pozor na něho, na pana Nesrstu.
To je divočák. Tak jak jsem to tady vybíhopoval. Hraješ základní hru, nebudeš na ty DLCčka už rovnou. Where could these humans have imprisoned Crypto 136? Find out if one of these military monkeys knows more. Základní hru? Doufám, že aspoň nějakou pořádnou obtížnost. Elvis Schmelvis, I could do that. Hehehe. I'm so sick of guarding that stupid. Nightmare is in order. Hunk of commie metal for those guys in the suits. Melt it down and turn it into cold hard American ammo. Uncertainty principle? Give me a break. Grow some balls, Heisenberg. Heisenberg. I'd have a GI party with a toothbrush if I told the general to shut up and keep walking past that totaled UFO they make us guard. This majestic stronghold must be where they are holding Crypto 136. Takže počkej, na vojenské základně ještě vyloženě jako základ na Majesticu, jo. Ujala. He is covering it all up, but this don't ask, don't tell thing is really working for me. I don't know. I just don't feel like I'm being all I can be. To se skoro toho docela zábavný, celkem mě to baví tady tahle ta hra. Je to taková prkotinka, ale jako proč ne? To je tohle další restricted zóna. Oh shit, boy. Můžu sem kajít? To mohl vzít nějak z boku. Tady bych se úplně totál... Hele, tady je alarm. To kurva, nemůžu to vypnout. Jo. Ten tady pisuje, ty vole. Ale tady je díra. A počkej, já jsem se mohl za tebe přehodit, kámo. Když budu technik, tak stenka můžu. Pojď. Dobrý. Ale tady mají toho mecha. No prvně zkoušel s tím Extra Life modem, kdy ti dojdou životy a game over, stal jsem si Doom Hunterové konec. A já co jsem zkoušel. Já co jsem zkoušel, tak bylo Ultra Nightmare Run a to jsem se dostal až do toho, do nebe, no. Nejdál. They say we may soon have another specimen in my laboratory. Wait, they haven't been hearing about that DNA I'm injecting myself with, have they? Please God, not cold meatloaf for lunch again. Oh, jeez, Louise. Little green pissants! Jsme v pohodě? Ha, ha, ha. Easy shit. Kurva, já jsem dobrý. Crate, move crate, stand on crate, destroy crate. That's no fun. That Klaatu freak in our lab better get us the results we need. Ojojoj. Man, I am good. How good? Nejhorší, když prostě ztratíš jeden ten extra life, ty vole. A pak ti záhadně zmizí prostě další strašně rychle. To znám. Tyhle ti skurvení Němci tady. Blbečci jedni.
Já budu muset vyřadit nějaký ten hajzl tady. To si asi všimnul, když to odpálím. Audie Murphy is a pussy. Why won't those commies invade already? I want to shoot me some reds. To nic, to je jenom větříček. Come, Dr. Oppenheimer, wearing the same bow tie as me, stupid Americans. I wonder how much he paid for it. Pojď, pojď, pojď. Jsme tam. Neskutečná práce. I really thought you'd be alive. Ah, Crypto. Look what they've done to us. Laid us open like an animal. How could intelligent creatures do this? Okay, monkeys. You want a war? You've got a war. What? What did you find, Crypto? We're dead. An honorable death at the hands of an enemy in battle, that's one thing, Pox, but they desecrated us. And they're gonna pay. Oh, they're yes, gonna they're pay. Gonna pay. Co, po čem tam střílel ten Magor? Please God, let him be wearing pants this time. Mám rozbít jako? Nebo co s tím mám dělat? Are you kidding me? If it's the last thing I do, I'm gonna make them pay for this. Pay? Oh, we'll make them pay. Wait just a little longer, you see. Just a little longer. Bring me that data data team. That's an order! Parik tady zabil, ale počkej. Parik vezmu sebou, než odsud odejdu. Dobrý, můžeme jít pryč. Ten spokojen se svým výkonem. Papík. Jsem takový z toho trošku zmatený z té hry, jak pořádně nevím co dělat. Nebo jako vím, ale musíš hodně číst tady. Top Brainiac off by Maniac. To jsou hezký titulky vždycky v těch novinách. Jinak pane Nesrsta. Dnešní stream je ve znamení pojď na mě z boku, že se na vás můžu takhle dívat. Sexy, ne? To je jenom dvojku mám? To není moc. Musíme zlepšit anální sondu. Butt pressure and amplifier. Nice. Pojď do mě. Takže náš kámoš Kryo 136 to má spočítaný. Ho tam vole na něm dělají pokusy. Ale myslím, že to byla hezká, skoro jsme ho savenuli. Nice try. The Mutant Minions. This
The data tape you retrieved from the human research lab has revealed a most disturbing development. They've successfully unlocked the dormant psychic ability hidden deep in their primitive brains due to a dash of Furon DNA. Infiltrate the research base and disable its defenses from within. Then you will destroy the entire area with your saucer. Okay, takže odstřídeme obranný systémy a pak to proletíme naším saucerem. Teď jsme už byli, vole. Ach jo. Space freak! Ne, hovno. Pohoda. Oh shit. Pojď. Quarks. To bylo hodně close. Nah, it's not commercial enough. Liptons? Nope. No, that sounds like a stupid alien race and I like Hoffman. Tak proč jdeme na stejné místo zase? Oj. Oj. What if the other guys notice? Oh, who cares? Já potřebuji se dostat semka. To není dobrý. Now if they send me into Cuba, bam, no more problem. That's all I'm saying. Pojď. Tak. If only I could dissect that alien. It has Nobel Prize all over it. Nice. It's all relative. That one kills me. Čo tady děláš, ty magore? A jsem tu? Lehké jak nic. Stealth master. Mistr přestrojení, vole, chameleon. To jsou všecko moje adjektiva. To jsou džemíky. Či co to je? Oni trénují lidi? Co to kurva? Huh? Favorite scientist. Well, I sure wish I had wooden teeth like that Tycho Brahe. Tycho de Brahe? Certainly, principal. Give me a break. Grow some balls, Heisenberg. I see you! You feel Toddy Murphy is a pussy. Now John Wayne, that's a man's man. Die if you run! No nic, no! Tady máš anální sondu, píčo. Krásná práce. Ten je mozeček. Tvůj mozeček si taky půjčím. Tady ještě něco. Já ti dám anální sondu, vole. Nic, no. A ještě máme něco, co jsme měli zneškodnit, hoši. Ještě nemáme komplet to s tou Destroyed Laboratory. Že by tady něco mělo být někde. Toto máme.
taky máme, takže bude asi ještě něco nahoře. Není mozek a drž hubu. Tak je otázka, jestli to není tady ten stůl. Já bych chtěl mít všecky zneškodněný. Elevátorová muzika. Hele, já se musím jít vychcat, než mě praskne Jirka karty, vole. Kontinuujeme, přátelé. Kontinuujeme. Jinak co se děje na českém Twitchi? Rychlá kontrola. Tyjo, ruky zase hraje. Metal Gear. Tyjo, ruky zase hraje. Drž hubu, Matěji. Buy these primitive Tesla coils. They'll zap you with energy when you're near. Tesla. Tesla. Do a Tesla. Catchy name though. Nikola Tesla. What are you doing? Crazy bastards. Tak, dobrý. Party's over, space rat. Hey, where'd the humans get all these radioactive cows? I know what you're thinking, ladies. And yes, I'm available. Good work, Crypto. Hlavně nenápadně, samozřejmě. Please God, let him be wearing pants this time. I'd give my moral compass for one second with a fresh alien corpse. To se hraje fakt příjemně, to je taková pohodička, takový relax, trošku změna. Včera jsem tryhardil toho Dooma, tak dneska takový relax jenom. My pappy fought in the big one. Only one more device remains. Hurry and destroy it. Johnny. Don't ask, don't tell. Works for me. Wish I'd brought my slicker. Of course, I could use a shower. Jo, to bys asi měl, kamaráde, no.
Excellent work, Crypto. Now get to your ship and let's get busy. Scratch that. I look real good. You ever thought about joining up? You're going down! Ty, co si děláte s mou lodí? That chili's gonna be repeating on me all night long. Hoši, to je moje loď. Kelišky nepokradete. Papík, čuráci. It's time to give these inquisitive humans a little negative reinforcement. They're entirely too clever for their own good. A jak se dělá ta sonická bomba? To bylo toto, ne? Toto je ta sonická bomba, že? Jo. To je, co to tady máte? To doplním tu sonickou bombu, to už asi nedoplním, co? To už asi nějak nedoplním. Nice shooting! Tak to zase nebude 100%, ty vole, ach jo. Já jsem tam vyvejstil tu sonickou bombu úplně nesmyslně. Ani tady šlep nemám kompletní. Shit! Food drive sabotage. Nevadí, no. A saucer upgrade, perhaps? No? How about your gun or your abilities? A můžeme si něco vůbec dát? Small levitator fly faster? A tak může být. Co naše loďka? Nuclear ballister includer? Tak jo. Uncle Sam New Panam? To bude nějaká Panama zase tady, ne? It's time to cripple their military forces. I want you to infiltrate the main base and find out what the warlords are planning. Don't worry, Pox. I wiped out all the smart monkeys in the last attack. All they got left are a couple of hairy-knuckled alpha males who don't know thing one about intergalactic warfare. I mean, come on. Any planet without orbital ion cannons is just asking for it. Tyhle to je další infiltrace, přátelé. Já furt mačkám ten druhý Binz, boha. Which is exactly what worries me. They're just advanced enough to blow themselves up at any moment. And if they do, our chance of reclaiming our genetic future goes up in a mushroom cloud. That would suck. Okay, I'll go scout the base and scan a few monkey sure brains. Is a mean son of a gun. Try not to let them detect you this time. We don't need any more complications. And you yes, know how jumpy these creatures can be. Hey, it's me! Good point. Try not to kill all of them! Tady není žádný pan vrátnej. Oh boy. Man, do I hate marching. These boots suck. Jsme dali nějakou cestu dovnitř. Podobně jako v té base předtím. Nějakou tady secret entrance. Já, nebo se převtělíme zase. Hlavně nenápadně. Throw down, baby. To mě viděl. Let's do this. To
To je buzik. Nekoukej na mě. To trošku posralo, ne? Tam běhal po tom kopcu. Tak. Hlavně nenápadně. Here is my theorem. Quantum physics is crap. Ne, asi totální bullshit. Zastaraná kvantová fyzika. Srdko, a ty hraješ? Střílíš tam ty zomboidy? This ain't like WW2. Musíme voskenovat oficíry. If I were a pigeon, I could see what those snazzy suits discussed with the general. And no one on the rooftop. To je tučňák, ne? Pigeon. Martin was under the water tower talking about preeps, prues and neckles. What a nerd. Ne, asi. Kurvený nerd. The new X-13 fighter jet packs a real punch. Fires missiles. Has a... This new human weapon could be a threat to us. Scan more humans. Wonder if anybody'd notice if I went AWOL. Major Ford always randomly selects the shady South Gate. Jeez, have a heart. It's the freaking death. Chain smoking and coffee will steady Higgs's nerves. Before the big showdown with Armquist in the main building. Okay. Sounds like your old nemesis Armquist is coming to town. Papik. Enjoy. This could be an opportunity for us to remove him from the picture once and for all. Čo volá nebesným vukom je řeč teďka? Armquist? Nějaký, to byl asi ten generál, ne? Ten hlavní. I have a rifle. Her name is Sue. Sue. Kde pak je další oficír? Tady. That dinner party. I have an office in the main building right next to Higgs's. To je zase Higgs? Hadn't burned Armquist's roast. The head warlord will emerge from the main building soon. I've gathered you should get a close look from a high vantage point. Je to, že on, takže tak chvilku dojde do té hlavní budovy. Ten hlavní týpeček. Takže musíme sehnat nějaký advantage point, aby jsme měli rozhled, co se tady děje. Zupa parkour. Isn't ready yet. The X-13 was working just fine in the trials last week. There have been a few, hiccups. Hiccups? Armquist is headed here right now to see this thing fly. Are you telling me it can't? We've had some setbacks. I'll give you a setback. I'm gonna bring your whole goddamn agency up on charges. This is gross incompetence. Save it. Why don't you show your guests the nuke instead? I didn't pay $40 million to see another goddamn nuclear test. I paid to see the best goddamn fighter plane ever built. Ah, screw it. I'm going down to Sector 13 myself and find out what the hell's going on. General. You don't need to go to Sector 13. The test flight will go ahead as planned. What? A second ago you said the X-13 wouldn't fly. I said it wasn't ready, but it will be. Your demonstration will go on as scheduled. Trust us. We're the government. Crypto? It's high time we met the base's head warmonger. Go and probe the mind of the human called General Higgs.
General Hicks. Teda furt mačkám ten druhej Bint, já jsem takovej kokot. Without these eggheads, we could never finish the X-13 prototype. Gotta keep away from all these hazards just a little while longer. Without these scientists, the prototype won't function. I've marked the locations on your radar. We no, jasně, must no. Eliminate them. Discreetly. Do try to avoid attracting attention. Subtly ain't exactly my... No to nevím, jestli mě povede, tyjo. A zkusíme to. Že barbecue incident, to by neměl být problém. Hlavně nás nesmíl spotnout, děcka. Je tohle je zupa tajná mise. Zupa. Damn, that drill sarge booted me out of easy company. Now I pulled this lame duck assignment. Ha, teď já tohle dropneme asi toto, bych předpokládal. Jestli tam teda nějak dostaneme. I love my country. I love my flag. Tak. Tak, pohodička. Jackass. A toho druhého musíme natáhnout do nějakého minového pole. My jsme mohli zvládnout. Když pán Bůh dá, tak bude i minový pole. An army of one. I'm so lonely. I'm lonely, I have nobody. Jo, takhle nějak se cítím na streamu pravidelně. Jazz! Oh, the shame of it! Charlie Parker, how you have corrupted me! Čekaj, kde je to mine? Je tady toto jako? Aha. Tak pojď. That guy stepped right on those mines. That wasn't me. All of this. The fourth one this week. What the hell's wrong with you? Tady je to všechno takový relativně lehký, takže máš úplně dobrý pocit, že se ti něco povedlo, jo. To v Hitmanově to daleko těžší něco takového udělat. My pappy fought in the big one. Tak, a teďka se pláme, jak se jim to strašně posere. Okej. Tak jo. To mě líbí, jak tady strašně stoutíš, ty vole. Pak je stejně máš zajebat. Pej midget, vole. Tak, tak jsme tady udělali pořádek. Hehehe.
Pojďte, na to silu potřebuju. Tak ne no, na silu se nedostaneme. Počkej, pojď sem. Sabotage should do the trick. First, find the new X-13 these tin soldiers are building. More sneaking? Come on, Pox. Throw down, baby. Počkej. Jak se to mám dostat? Já nevím, jak se tam mám dostat. Já se nevím, jak se tam mám dostat, já bych to zvládl. The path to the prototype should be clear, but avoid any men in very dark suits. Aha. Oh. Let's get it on. Tak. I don't get to shoot somebody soon. I'm gonna go out of my mind. Chce být zase nenápadní strašně. Next on the agenda, stall the human warmongers. A little sabotage should do the trick. Little sabotage. First, find the new X-13 these tin soldiers are building. More sneaking? Come on, Pox. Cože to mám najít, ty vole, jaký Teen Soldiers? Jsem z toho trošku zmaté, no. Piča, jak se to mám dostat? Jak se tam mám dostat, ty vole? No tak to je hezký, ale já nevím, jak se tam mám dostat do píči. The path to the prototype should be clear, but avoid any men in very dark suits. What's going on? You're going down, little man. You. Next on the agenda, stall the human warmongers. A little sabotage should do the trick. First, find the new X-13. Ty vole, tady. More sneaking. Come on. Já jsem debil. Fox. Eat your heart out, Nobel Committee. I said sabotage. Go! And destroy every human in that hangar, and destroy their equipment and their records, and keep the X-13 in one piece. Just make sure it won't fly anywhere. That's what I'm talking about. Tak. Doma? Ratatata, kurva. A toto sabotážnem. Krásná práce. Make it good.
We've had a breach. Small word for a big problem. Somebody got past the guards, snuck into Hangar 12 and wrecked the place. Our little gray visitor? Looks that way. Which means you didn't catch it. We came pretty close. Close doesn't count, Agent. The second it sets foot on base, I want it captured. And don't tell Armquist. We don't need any more help from the military. Call me when you've got it. Whatever you say. Oh, svo 100%. Bože, já jsem tak dobrý. To je 3675. Let's go. OK. Pořádný vole řetězení tady musí být. A můžeme dál. Za chvilku zničíme celou zemi, tyjo. A to je nějaká challenge, co to je? Co to tady ty challenge? Collectibles a challenges? To budeme řešit asi až později. Jak se týká primárně dělat ten příběh, než nějaký challenge. Vikingu, zdravíčko pane, čau čau. General Armquist, good of you to come. Thought you might be too busy running damage control out in California. Never too busy to watch the Air Force fall flat on its face, Jack. Corporal Patterson, let's show our guests what this bottle rocket can do. Vertical takeoff and landing! How do you like them, Apple? That's it? That's your ultimate weapon? Patterson! Get over there and tell McGillicuddy to get that bird in the air right this second, or he's gonna be testing go-karts for the next 20 years! $40 million for that? $40 milionů vyhodili jen tak jako prostě, jen tak, z okna. Kupoval Rise of Tomb Raider, zakoupím možná Far Cry 2. Rise of Tomb Raider je skvělej, Far Cry 2 moc ne, no. Well, Armquist is inspecting their primitive aeronautical contraptions, which can never be sabotaged. We'll crush their pitiful air defense forces and destroy Armquist once and for all. Let me just load up the old disintegrator ray and I'll be off. No, to je zase úplně podobný postup teďka. Jinu dobře, no. A nuclear device? Don't sweat it. That monkey's as good as dead. Jinu dobře tedy. Jdeme nahlédnout do téhle té další basky. Tak, Alaha Komora. Hypnotize one of the humans and command him to drive the vehicle to the airfield.
Takže tenhle ten měl odcestovat. Ten, co jsme si ho ochočili. Takže uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Jestli to udělá žádoucí efekt. Teďka je tam právě dost her ve slevě, tyjo. Bych si koupil možná něco lepšího, než... Než právě ty Far Cry, ale chceš? My pappy fought in the big one. Those lactating bone are blocking the road up ahead. The nuclear device is no more. Já musím rozbít. Ty, co tady stojí v cestě, tak já musím rozjebat. Jsem to špatně pobral. Znovu a lépe. Oh shit. Dobrý. Ty vole, já jim nakládám. Haha! Ty ani co tam všecko je, já jsem teďka kupoval ty perský prince všecky, co tam jsou, protože on vyjde ten remake, tak si to chci projít všecko. Další ještě. Tady uklízím, neboj. Jeden, baby. Tak se, já se pak kouknu, až tady to dodělám, co tam všecko je. Nebo co bych si koupil. Já to mám rozbitý to. O kurva. To není dobrý. Ne. Vydrž. Ne, já jsem to nestihl. No píči. Chce na Steamu všecko. Se mrknu. What do we have here? Deus Ex hrál?
Max Payne 3, Far Cry 1, Judo, nekupujte sračka. To je nic moc tady. Já třeba mám nějaký jako starší hry, co si chci koupit, no, co jsem ještě nehrál. Já jsem si kupoval teďka, co jsem si to kupoval hezkého. Perský princes jsem si kupoval, nějaký tady horor a jednu takovou starou střílečku, no, ale to je, to jsem já, že jo, protože já už jsem skoro všecko dohrál, to je z těch lepších her. Ještě jedno a lépe, přátelé. Já to zase nestihnu. Pojď, pojď. Já to nestihnu do píči. To je pěkně na hovno, ty, já tam musím doletět dřív tam. Já ty za náma seru. Já ty za náma seru, ty, půjdu odpálit ty výbušniny rychle. Ale není to dobrá hra, určitě ne. Ty vole, já jsem takový kretén, tam je problém, že já jsem si to nahitoval už. Já mám strašně málo výdrž toho auta, já to tam asi nepřepravím. To není dobrý úplně. A jak to mám jako stihnout? Jste se posrali úplně, ne? To jsem to zase dojebal, tyjo. Jako to je problém, že ono to rychlež neletí, ta ludra malá. To jsou pěkně v prdeli teď. Já jsem si ještě rozjebl sluchátko, no výborně. Kurva. Teď mě rozpadal sluchátka, tyjo, já jsem chudej streamer. Mysterio, čau. Dobrý den. To zkusím pořešit takhle. Dobrý, no. You want a piece of this? Humans that put explosive devices on the road ahead. The nuclear devices are destroyed. To nemám šanci stihnout. Shit.
Já to musím dělat asi celý znova, já jsem si to strašně nahitoval, to auto. To asi nestihnu. Tohle hraješ? Přijde ti to dětinské. Je to jako hrozná blbost. To musím opakovat celý, já to nemám šanci zvládnout tady toto. Já mám strašně malou trvanlivost toho auta. To jako nestihnu. Musím opakovat, já to nestihnu. Já to nemám šanci stihnout. Já jsem to totiž postral předtím, jak jsem nedával pozor. Tak ono se to auto strašně nahitovalo. A ty zbraně, že to nebylo furt to samý? To si úplně nemyslím. Bylo to doslova úplně to samý, celá ta hra. A dokonce tam ještě přidali prostě posranej systém jakoby RPGček. Že musel mít level, aby zdával některým mobkám damage. Některým enemákům, takže totální hovno. Ale ještě jednou lépe, přátelé. To úplně nevyšlo podle plánu. Tak. Teď to zase rychle skipnem. Máme full HP. Máme full HP. I've got it. The solution to Fermat's last theorem. It's crap, I just had it. Ale jako je tohle zábavný mysterio, tyho. Jako neříkám, že to je bůhví jaká hra, ale je to celkem zábavný. Hele, půjdem teďka trošku napřed, to všechny tady zničíme. By to mělo být v pohodě. Ej, borec chčí, já jsem převzal jeho podobu. To je pravda. Ne. Nenajebal jsem tomu autu, že ne? Dobrý. Oh shit. To byl dobrý kretén. Dobrý. Nějaký mozečky tady pofarmíme ještě. Tak a tady to známe, že jo. Ty hodíme velkou bombu, bada bum. Jaj! Drop the private.
soldier would have Ty, já to nemím používat tu hypnózu pořádně. Dobrý, jsem to rozložil teďka takzvaně. Tě taky zavazí. Jo, i tenhle ten kamínek tě jako zavazí. Well, fuck you, mate. Hele, měj se, čau čau. Zase někdy. Tyjo, to tě taky zavazí. Japane. Ty, co ti tam zase zavazí, bože? To není možný. To je co chceš hrát? Doufám, že jdeš na ten Demon Souls aspoň. Jestli jdeš na Demon Souls, tak tady zůstaň. Nic jiného nemůžeš hrát. Spidermana. Ty můžeš hrát tady na PS4. Takže to nikam nejdeš, kamaráde. Tak pojď. Už tam budem. You do realize nothing will be destroyed if the nuclear device isn't activated, Crypto. Okay. Hlavně nenápadně. Those humans want to destroy. Kurva. Stop them. Žádný takový, hoši. Zapomeňte na to. Heinrich došel. Sám Heinrich si pro mě došel.
Aj, hovno. Oni tam musí defuznout, oni to nemůžou rozbít. Takže by to rozbili. Dělej! Halfway, no vole. Kurva. Pojď! Pojď! Nechcem tady vybouchnout, protože tahle ta bomba by nás mohla taky docela poškrabat. Protože je fucking nuclear bomb. Easy. Military flag factory explodes. Almquist, you want to explain to me why our troops are abandoning Area 42? They're not leaving, they're regrouping. Everything's under control. Really? So the airfield hasn't been destroyed by one of our own nukes? It's that commie spy from Santa Modesta. He got in somehow, messed with one of our experiments. Don't worry, I'll catch him. That's what you said in Santa Modesta. Frankly, General, I'm beginning to question your resolve. Oh, I'm resolved, all right. That explosion was meant to take me out. You're saying this communist spy has a personal vendetta against you? Maybe you don't get the mindset we're up against. No, no, General, I'm taking you very seriously. The President should hear this. Get back to Capital City. I don't take orders from you. In this matter, I speak for the President. You know that. Oh, Majestic. Mission successful. A nic moc teda, moc mi to nešlo. Tady plně ty dílčí úkoly. Každopádně tady to asi zapíchneme pro dnešek. Zhruba 4 hodiny hraní. Myslím si, že to stačí bohatě. Bohatě. Takže jo, přátelé. Hele. Já to tady asi vypnu.